Salihu, Aguiare a Tachi, dva středoví hráči Broja a Baftiu, Aizeraj, Jašary a Selmany, vepředu s devítkou Tahiri. Výkop patřil plzeňským. No, Traore se hned na začátku potkal s tím, že to tady může bolet. Traore míč získal, poslal dopředu Kopice, který využije Chorého. Výborně Tomáš Chorý vrátil Kopicovi, který ale svoji šanci neproměnil, a to především proto, že se mu včas pod nohy dostal Baftiu. Škoda, první opravdu golová akce. Teď se skvěle hnul Chorý. Jo, i kdyby ten balón neusoudil, neměl nabíhajícího, tak by ho podržel, bylo by to prostě něco. Konečně jsem chtěl říct, že se Plzeňáci dočkali gólu po Chorého hlavičce, jenomže zase úřadovalo břevno a teď bude, když už se mu to slovo úřadovat znovu, v permanenci hlavní rozhodčí, tak jak už se dá očekávat, opět leží domácí hráč na trávníku. Křeče, snadná. Já myslím, že to nebude tak horké s křečemi, ale tohle mohlo být hodně, hodně hajs pro domácí obranu. Tomáši Chorému chybělo pár centimetrů. Hranáč. Kalvách. Dobře, a centrovala, je to tady! Nádherný balón. A teď si může Miroslav Koubek políbit pravé i levé zápěstí a říct, umím to. Ale skvělý balón, konečně centr, který byl dostatečně prudký, neletěl 2,5 dne. A to je potom i pro útočného hráče, to můžeš potvrdit, daleko jednodušší. Jakmile těch centrů bude přibývat, jako se to stalo teď v úseku 7-8 minut, byly tam 4-5 centrů, jak Sýkora, tak Moskera, teď před chvilkou dvakrát Kalvach, byl tam dvě standardní situace, tak je to pro tu obranu složitější a složitější. Při opakovaných věcech, náběhy, je tam čerstvý hráč, taky urostlý Chasník, s kterým nikdo nepočítal, který ho nikdo na něj nikdo nenavázal, nikdo s ním v uplynulém jako čase v utkání se nepohyboval, takže i tohle to zahrálo svoji roli. Myslím, že Aguiare vůbec se tušil, že se mu schoval za zády. Tak. A nutno říct, že i skvěle kopnutý balon, který padal takovou tou zvláštní trajektorií, žádná placírka, bylo to nártem kopnuté. Aizeraj, jeden z těch nejšikovnějších fotbalistů na trávníku, opět to dokázal. Ovuka. 1-1! Ovuka připravil gólovou šanci, kterou dokázal proměnit Blerin Krasniči, takže střídání se vyplatilo i na straně domácích. Všechno to začalo u technicky velmi dobře vybaveného Aizeraje. No a poté si obrana domácích neporadila s naběhnuším Krasničim. No nevím, jak se s tímhle poradí sbor rozhodčích, protože oslavy jsou jednak hodně dlouhé a taky za účasti celé lavičky, ale za mě moc jednoduché, nebo pro Aizeraje a pak pro Ovuku. Nádherná akce teda Aizeraje, ale znova říkám, tady Jirka to už má skončit tady faulem, protože ta nebezpečí po straně vždycky hrozí. Prostě nepustit, nenechat za žádnou cenu. Lukáš Hejda, ten se nechce ani dívat, jak to dopadne. Je to tam, Erik Jirka, doufejme, že posílá Plzeň do dalšího kola. Teď samozřejmě bude celá plzeňská lavička chtít, aby se okamžitě zápasu končil. A hraje se teda už fakt hodně dlouho. Šťastný moment pro Západočechy, smolný pro domácí, to na každý pád, to musím říct, že ano, ale penalta byla odpískána zcela v souladu s pravidly a
ten gól, který přijde v takovýhle čas, ten má fakt cenu zlata. Jasná penalta, hráč číslem 14, Dabigaj skákal jako jediný s rukama nad hlavou a tohle to je jako velmi, velmi pevné nervy. No, být tady VAR, tak se penalta opakuje, protože myslím, že to byl Durosin Mik, kdo byl daleko dřív po kutovém území, než Jirka kopl do Neruny. Hodně razantní penalta, skvěle kopnutá, bych řekl. Přestože brankář šel na druhou stranu, tak jaká to je soutěž, vzhledem k tomu, jaká to je soutěž evropské úrovně, tak je to nedůstojné s těma flekama, minimálně s těma flekama. A pozor, ještě na akci domácích, skvěle Jindřich Staněk, div, že Jašary nevyrovnal. Chvilku jsem měl strachy z pokutového kopu na druhé straně. Teď ta režie nenechává kopat domácí roh a sledujeme opakovačku. Staněk neměl moc práce, ale v té poslední minutě vytáhl fantastický zákrok, který udržel Viktorii Plzeň v dalších bojích konferenční ligy. No, to mohly být ještě kruté nervy. Řekněme, že Plzeň dneska měla v několika ohledech kliku. Domáci asi reklamovali ještě možná i ruku po hlavičkovém souboji, ale to mi nepřijde, že by někdo rukou hrál. A tady to smrdělo. To bylo nepříjemné. Tam bránil Sikora, což taky není úplně klasický obránce, takže ještě, že zvolil zakončující Pare Paštika střelu.